Předmětem mého pojednání je pojem a podstata takzvaného prospěchu. V užívání tohoto slova opustili lidé v pochybené praxi správnou cestu a ponenáhlu zašli tak daleko, že odlučují se čestnost od prospěšnosti. Pokládají čestné jednání za něco, co není prospěšné, a prospěšné jednání za něco, co není čestné? To je zhoubný blud, nad nějž horší se nemohl v lidském životě ujmout. Velmi vážní filozofové zajisté v teorii rozlišují tyto tři představy, které v podstatě splývají v jednu. Avšak lidé, kteří to dobře nechápou, obdivují se často osobám prohnaným a schytralým a pokládají špatnost za moudrost. Tento jejich blud je tedy třeba vyvrátit a všechno jejich klamné domění změnit v názor, že jen poctivou cestou a spravedlivými činy nikoli lstí a špatností mohou dojít svého cíle. Z věcí, které slouží k uchování lidského života, jsou některé neživé, jiné živé. Věci neživé se většinou získávají lidskou prací. Ani bychom jich neměli, kdyby nebylo umění našich rukou. Ani bychom jich nemohli užívat bez lidského přičinění. Neboť ani péče o zdraví, ani plavba, ani obdělávání polí, ani sklizeň a uchovávání obilí a jiných plodů, to všechno by nebylo možné bez lidské práce. A dále, jak vývoz našich přebytků, tak dovoz věcí, které potřebujeme, by jistě neexistoval, kdyby se lidé o to nestarali. A stejně by nebylo ze země lámáno ani kamení, nezbytné k našemu životu, ani by nebylo dobýváno železo, měď a zlato a stříbro v hloubce skryté bez práce lidských rukou. A kdo by byl dal pokolení lidskému první příbytky, aby se v nich lidé chránili před krutými mrazy i před obtížným bedrem? Nebo kdo by je byl potom opravoval, když se zřítili při prudké bouři, nebo při zemětřesení, nebo stářím, kdyby byl společný život nenaučil lidi, aby si v takových případech pomáhali? Z těchto a mnohých jiných příkladů je patrno, že bychom nemohli získat prospěch a užitek z věcí neživých žádným způsobem bez práce lidských rukou. A jaký užitek a jaký prospěch by nám mohla poskytnout zvířata bez lidského přičinění? A nač bych vypočítával množství umění a řemesel, bez nichž by se vůbec nebyl mohl život rozvinout? Neboť jak by se nemocným dostalo pomoci a zdravým obveselení? Jak by byl možný ušlechtilejší způsob života, kdyby nám nesloužilo tolik umění a řemesel? Právě tím se tolik liší takto zušlechtěný lidský život od života zvířat. Dokonce pak města by nebyla mohla být vystavěna a obývána bez pospolitosti lidské. A odtud vznikly zákony a mravy, dále spravedlivé rozdělení práv a určitý životní zád. Ale na druhé straně jako dokážeme velké a prospěšné činy jen se svornou pomocí jiných lidí, tak neexistuje žádné tak ohavné zlo, aby nehrozilo člověku od člověka. Slavný a výmluvný peripatetik Dikajarchos nám zanechal knihu o záhubě lidí, kde sebral příčiny, jež prý zahubili celá lidská pokolení, jako zátopy, morové nákazy, neúroda a náhlé rozmnožení škodlivých zvířat. A kde potom srovnává, oč více lidí bylo zahubeno násilím lidským, totiž ve válkách a v spourách občanských než při všech ostatních pohromách. Nemůželi tedy být pochyby o tom, že lidé lidem mohou nejvíce prospívat i škodit, soudím, že získávat přízeň lidí a jejich pomoc dovede A tak zatímco se užitek dobývá zemeslnou prací, Přízeň lidí si získávají vynikající mužové svou moudrostí a ctností. Neboť ctnost se projevuje celkem asi třemi schopnostmi. Z nichž jedna záleží v tom, že poznáváme, co je v každé věci pravého a pravdivého, co přiměřeného, co správného, co z čeho vzniká a jaká je čeho příčina. Druhá v tom, že potlačujeme vzrušené pohyby mysli, které nazývají řekové paté, a že pudy, které oni nazývají hormaj, podrobujeme rozumu. Třetí v tom, že jednáme s lidmi, s nimiž žijeme, Rozvážně a obezřetně. Tak, abychom s jejich podporou dosahovali úplného uspokojení přirozených životních potřeb a abychom zároveň s jejich pomocí odvraceli škody, které by nám snad hrozily, a mstili se na těch, kdo by se nám pokusili ublížit, stíhající je takovým trestem, který připouští spravedlnost a lidskost. Tedy jedna zásada musí být všem společná, že prospěch jednotlivce má být i zároveň prospěchem celku. Neboť kdyby každý chtěl uchvátit všechen prospěch jen pro sebe, lidská společnost by se zcela rozpadla. A dále, jestliže naše přirozenost žádá, aby člověk pomáhal člověku, ať je to kdokoliv, jen právě proto, že je to člověk, Musí být podle téže přirozenosti prospěch všech lidí věcí společnou. A jestliže tomu tak je, jsme všichni spojeni jediným přirozeným zákonem. Tudíž je jistě zcela nevhodné, co někteří lidé říkají, že by otci nebo bratru v ničem neublížili pro svůj prospěch, ale k ostatním občanům, že mají jiný vztah. Tito lidé soudí, že je nespojuje s ostatními občany žádné právo a žádné společenství směřující k obecnému blahu, což je názor, který úplně rozvrací jednotu obce. Ti lidé pak, kteří tvrdí, že sice musíme mít ohled na spoluobčany, ale nikoli na cizince, ti popírají cit pospolitosti celého lidského rodu. Ale bez tohoto citu hýne od základů dobročinnost, štědrost, šlechetnost a spravedlnost. A o těch lidech, kteří dávají výhost ctnostem, musíme soudit, že jsou i vůči nesmrtelným bohům bezbožní. Neboť vyvracejí lidskou společnost od nich zřízenou. Vtipně to naznačil Chrysipos, jako mnoho jiného, když řekl, kdo běží o závod, musí vynaložit veškeré úsilí, aby zvítězil, ale podrážet nohu tomu, s kým závodí, nebo jej odstrkovat rukou rozhodně nesmí. A tak ani v životě není nespravedlivé, když se člověk snaží získat pro sebe věci k životu potřebné, ale druhému je utrhnout, je bezpráví. Nechť tady platí zásada, že hanebné jednání není nikdy prospěšné. A to ani tehdy, kdyby s tím dosáhl toho, v čem spatřuješ prospěch. Nebo již to, že člověk pokládá hanebné jednání za prospěšné, je pro něho velkým neštěstím. Představme si, že se poctivý muž rozhodl prodat dům pro nějaké jeho vady, které sám zná, ale o nichž jiní lidé nevědí. Dejme tomu, že je ten dům nezdravý a je pokládán za zdravý, že není známo, že se ve všech ložnicích objevují hadi, že je špatně stavěn, že je na spadnutí, ale že to mimo pána nikdo neví. A dejme tomu, že by to prodávající kupcům neřekl a že by prodal ten dům ještě mnohem dráž, než sám čekal. Ptám se, zda nejednal nespravedlivě nebo aspoň nečestně. Antipetro zpraví, zajisté jednal, neboť dovolili někdo, aby kupec naletěl. A aby se vrhl ve svém poblouzení do nejhorší škody, co je to jiného, než neukázat bloudícímu cestu, což se v Aténách trestá veřejnou kladbou. A je to ještě víc, než neukázat cestu. Znamená to vědomně přivádět druhého na bludnou cestu že myslím, že by neměl ten člověk, prodávající dům, nic zatajovat jeho kupcům. A kdo by neviděl, jaké povahy je takovéto zatajování, o jakém člověku to svědčí. Jistě ne o člověku otevřeném, ani prostém, ani přímém, ani spravedlivém, ani o poctivci nejbrž spíše o člověku prohnaném, pokryteckém, lstivém, podvodném, zlomyslném, schytralém, škodolibém a šibalském. Zda není neprospěšné uvalit na sebe výtku tolika a ještě jiných necností. Všechny jednotlivé případy takového zamlčení nemohou ovšem být pojaty do práva občanského ale ty které mohou jsou pilně stíhány ale jinak potírají lstivé jednání zákony jinak filozofové zákony potírají jen takové které mohou hmatatelně postihnout filozofové však i ty které postihují rozumovým poznáním Rozum tedy žádá, abychom zanechali nástrah přetvářky a klamu. A není to tedy nástraha, jestliže napneš síť, třeba nemáš v úmyslu zvěř plašit a honit. Vždyť často zvěř sama vběhne do sítě, i když ji nikdo nenahání. A něco podobného je, když nabízíš dům, který hodláš prodat pro jeho nedostatky, Oznámení o tom nastražíš jako síť a někdo do ní nic netuše vběhne. Ačkoliv se naše přirozené cítění porušilo tak, že takové jednání není ani pokládáno podle obecného mravu za nečestné, ani není stíháno zákonem nebo právem občanským, přece je zakázáno zákonem přírody. Proto Naši předkové rozlišili obecně lidské právo a právo občanské. Co je obsaženo v právu občanském, není proto ještě obsaženo v právu obecně lidském. Co je však obsaženo v právu obecně lidském, to má být zároveň obsaženo v právu občanském ale my nepostihujeme výraznou a přesnou podobu skutečného práva a podstatu spravedlnosti, nebrž známe jen její stínové obrazy. Kež bychom se aspoň těmi řídili, neboť pocházejí od nejlepších vzorů přírody a pravdy.